Je to bomba. Tady to má hroznou výhodu, že kolikrát jedeš a nevíš vlastně, co tam máš. Jo? Myslím si, že otec Bohuslav se raduje, protože celou dobu očekával, že dneska bude déšť a ono to tak hezky vyšlo. Kdo ještě nevíte, tak náš farář 15. dubna na motorce boural, takže my vám teďka pustíme takovou pohlednici z nemocnice, aby vás pozdravil. Zdravím přátelé, tak jsem se těšil, že se setkáme v sobotu. Podívejte se, jak jsem dopadl. Určitě budete chtět vědět, co se stalo. Tak vám řeknu, že jsem jel první sluneční den na motorce a měl jsem přednost, ale to nic neznamená. Víte, že jako farář mám hodně příležitostí být na hřbitovech a jednou na hřbitově jsem na jednom pomníku přečetl na náhrobku: tento řidič měl přednost. Takže chtěl jsem vám říct hodně věcí. A teď už vám vlastně nevím, co mám říct. Popřát šťastnou sezonu. Škoda, že nemůžu vás vidět. Rád bych vás viděl a svést se s vámi. No ale musím tady ležet. Vy jste mě dali jméno kazatel. A kazatel to je takový člověk, který vždycky mluví jménem Pána Boha. Tak jsem se ho ptal, co mám jim říct. No a Pán Bůh mi nic neodpovídal. A teď už vím proč. Protože vám nic nemám mluvit. Prostě já vám mám ukázat. Dávejte pozor.
Pro Boha dávejte pozor. A zvlášť na křižovatkách. A zvlášť, když máte přednost. Protože to neznamená, že budete mít přednost vždycky. Škoda zdraví, nestojí to za to. Radši pomaleji a pevně k cíli, než rychle do postele jako já. Nakonec, abych to trošku odlehčil, když se mně to stalo s tou předností, tak se mě vzpomněl jeden vtip. Jak jel chlap pozdním večerem taxikem, taxikář jel svížně městem, najednou přijeli ke křižovatce, bylo červená a taxikář ještě přidal a prolítl na červené to křižovatkou. Chlapík si pomyslel, no snad, možná se nevšiml nebo co. Ale na druhé křižovatce bylo úplně to stejné. Červená, plyn a znovu přelitli. Tak už ho upozorňuje, pane řidiči, ale neviděl jste, že na červené jste znovu projel? Ale nic se z toho nedělejte, pane, říká řidič taxíka. Můj švagr už tak jezdí 20 let, ještě se mu nikdy nic nestalo. Přijeli ke křižovatce, tam byla pěkná zelená a ten dupl na brzdu a prudce brzdil. Ten říká, ne, proč brzdíte, když máme zelenou? A taxikář se otočil a říká, a zaručíte mi, že tam můj švagr nevylítne z pravé strany? Takže přeji opravdu krásnou, povedenou sezonu a hlavně šťastnou. Hodně zdraví vám přeji. A já budu na vás myslet. Čau. No a nakonec, tak bych ještě chtěl poděkovat otci Dariušovi, který tam, kde si určitě sedí. On vám za chvilku požehná a pokropí vám ty vaše mašiny krásné. A uprostřed kostela, kde sedíte, tam na stolku najdete takové pěkné svaté kryštovky. Můžete si vzít každý jeden. Jestli budete uvažovat něco, můžete do druhého prázdného košíku hodit něco pro kostel. Doufám, že se dobře cítíte u nás ve Švabenici v kostele. No a hlavně chtěl bych vám všem poděkovat a pozdravit všechny motorkáře z Česka, možná tam někdo i ze Slovenska, i z Polska dojel, tak všechny srdečně zdravím. A děkuji panu Michalovi, koleze Michalovi za zorganizování toho všeho a doufám, že už příští rok budu s vámi a setkáme se znovu na té krásné akci. Tak hodně šťastných kilometrů a Bůh vám žehnej. Co se stalo? Tak vám řeknu, že jsem měl první sluneční den na motorce a měl jsem přednost, ale to nic neznamená. Víte, že jak mám hodně příležitostí být na hřbitovech, nejenom na hřbitově jsem na jednom pomníku přečetl na náhodku. Tento řidič měl přednost. Takže chtěl jsem vám říct hodně věcí. A teď už vám vlastně nevím, co mám říct. Popřát šťastnou sezonu. Škoda, že nemůžu vás vidět, rád bych vás viděl a svést se s vámi, no ale musím tady ležet. Vy jste mě dali jméno kazatel. Kazatel, to je takový člověk, který vždycky mluví jménem Pana Boha. Tak jsem se ho ptal, co mám jim říct? No a Pán Bůh nic neodpovídá. A teď už vím proč. Protože vám nic nemám mluvit. Prostě já vám ukázat. Dávejte pozor, pro Boha dávejte pozor. A zvlášť na křižovatku. A zvlášť, když máte přednost. Protože to neznamená, že budete mít přednost vždycky. Škoda zdraví, nestojí to za to. Radši pomaleji a pevně k cíli, než rychle do postele jako já. Nakonec za to trošku odlehčil. Když se mně to stalo s tou předností, tak se mi vzpomněl jeden vtip. Jak jel chlap pozdním večerem taxikem, taxikář jel svým městem, najednou přijeli ke křižovatce, bylo červená a taxikář ještě přidal a prolítl na červené křižovatce. Chlapík si pomyslel, snad, možná se nevšiml nebo co. Ale na té druhé křižovatce bylo úplně to stejné. Červená, plyn a znovu přelitl.
upozorňuje pane řidiči, ale neviděl jste, že na červené jste to upojil. Ale co z toho dělejte, pane, říká řidič, tak říká. Můj švagr už tak jezdí 20 let, že se mu nikdy nic nestalo. Přijeli ke křižovatce, tam byla pěkná zelená a ten dupl na brzdu a prudce brzdil. Ten říká, proč brzdíte, když máme zelenou? A taxikář se otočil a říká, a zaručíte mi, že tam můj švagr nevedí dneska od zprávy? Takže přejít opravdu krásnou povedenou sezonu a hlavně šťastnou. Hodně zdraví vám přeji. A já budu na vás myslet. Čau. Sedí, on vám za chvílku požehná a pokropí vám ty vaše mašiny krásné. A uprostřed kostela, kde sedíte, tam na stolku najdete takové pěkné svaté knižtovky. Můžete si vzít každý jeden, jestli budete uvažovat něco, můžete do druhého kázného košíku hodit něco pro kostel, doufám, že se dobře cítíte u nás ve Šlapnici v kostele. No a hlavně chtěl bych vám všem poděkovat a pozdravit všechny motokáře z Česka, možná tam někdo i ze Slovenska, z Polska dojel, tak všechny srdečně zdravím. A děkuji panu Michalovi, koleze Michalovi, za zorganizování toho všeho a doufám, že už příští rok budu s vámi a setkáme se znovu na té krásné akci. Tak, hodně šťastných kilometrů a Bůh vám žehnej. Já teď poprosím pana Michala, aby vás seznámil s tím, jak bude pokračovat to vaše setkání tady ve Švábnicích. Ale potom, prosím vás, vyjdou dva kněží a budou žehnat každou mašinu zvlášť, takže prosím vás, postavte se potom k těm svým mašinám, abyste to požehnání dostali. Takže já vás taky tady zdravím za sebe i za náš svůj. Budeme určitě mluvit s kazatelem, takže vás, nebo ho pozdravím od vás, určitě řeknu, že vás tady bylo zase spousta. A trošičku k organizaci dál, jak už paní tady říkala, máme tady dva faráře, budou vám žehnat ty motorky, posléze se dole seřadíme na tu výšku, která bude mít asi 20 km necelých. A bude končit dole na Salaší, kde je připravené nějaké občerstvení a pití a jídlo. Takže kdo má zájem, můžete, nebo kdo ještě nebyl tady ve stánku, můžete tam na oběd, na občerstvení, můžete tam s náma zůstat, my tady budeme až do zítra, takže máme tam nějaký výběr, nějaká hudba tam bude. A těším se zase, když tak příští rok, i s kazatelem. Děkuju. Jak víte, já jsem Polak, já se neumím říkat česky. Ale coś tam můžeme, Pan Bůh všechno rozumí. Já jsem je brat otca Bohuslava. On je na nemocnici, já tu. Vy tu, Pan Bůh je wszędzie. I v nemocnici otca Bohuslava, i tu. I chce nám všechnym teraz żehnat. Vám, vaši rodinu a vaše mašiny. Vstaňte. Bože Stvořiteli nebe i země, dej, ať tyto motocykly slouží těm, kdo je budou užívat, by oni sami mohli lépe a pohotověji sloužit Tobě a bliźnim, ať jezdí bezpečně a odpovědně, ať jsou ohleduplní k druhým. Na všech cestách za prací i odpočinkem, ať je provazí Kristus náš Pan, který s Tebou żyje a králuje na věky věků. Otče náš, jenž si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše dluhy, jako my odpúšťame
Pan s vámi. Ať vás Bůh chrání na všech vašich cestách. Amen. Ať naplní vaše srdce svou láskou. Amen. Ať vás jednou přivede k věčnému cíli vaší cesty. Amen. Požehnej vás všechmohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak já vás jenom poprosím, abyste si vzali možná jste to neslyšeli dobře, Otec pro vás připravil ty svaté Krištofy, tak si je prosím rozeberte, abyste měli památku na ten dnešní den. Mám si Peťovi? Chlapi tam ještě jsou, a to byla je svěcena? Je svěcena dokonce velikonoční. Tak on to prostě tady vyložil, že to má lítat. To ještě říkám, to super. Ano, to asi bylo. Mě dají ani posvěcené, dobrý den. Dobrý den, kdo jste taky posvěcené? Taky má posvěcené. Jo, úplně mega. Ale já to budu oddělávat, jsem s kartou, čestný, oční braši nechám, ale Lavěné je více? Vy už byste neměli ani jeden játra. Hodili byste na sodovku.
Nevím, někoho hledáme. Když budou tam, si říkám. Já dneska mám před pořádkovým, já nevím, kdo máme, já jo.
ani neumím tedy.